No řekl jsem hned, že jo, protože jako pro mě je to dobrý, že můžu tady propagovat nějaký svý pokusný králíky a můžu získat další doprovolníky do svých pokusů, takže já tady vlastně pracuju. Předpokládám, že se to bude hodně týkat koronaviru, protože jsem v sobotu odpublikoval na Facebooku nějaký článek a vzbudilo to poměrně dost velký pozdvižení. A za dva dny se ho přečetlo asi 300 tisíc lidí, což jako je docela slušný. No a hlavně se mi začaly ozývat teda taky televize a redaktoři různí. Já bych měl otázku, tady zpovídal různý lidi, kteří měli hodně blízko vlastně k řízení tady těch protiepidemických opatření a podobně. Mě by furtně vrtá hlavou, co to Hamáček někdy v březnu nebo v dubnu prozradil, že karanténu vlastně jako zařídil někdo, kdo nechtěl být známej, neřekl svý jméno, ale ukázal, jak se bude vyvíjet ta karanténa a přesvědčil nejdřív Hamáčka a potom teda společně teda premiéra, že je potřeba tu karanténu udělat. Tenhle ten člověk zachránil strašně moc životu a strašně moc peněz. Mě by hrozně zajímalo, kdo to byl. Já trémy nějak nemývám. Trému jsem měl naposledy jako na gymnáziu, když jsem byl v nějakých biologických olympiádách, tak tam jsem mýval, ale nějak mě to časem přešlo.